Peťo! Tak hrábně zpátky a... Jo, ty vole není. Ale Jiří gól, to snad je možný. Já mám to vykopnout. Jiří, tak teď jsi to odčinil, no. Jo. Ah!
Dobrej mu to tam. To je úplně volný na vápně. Já, ty vole, to taky gol! Dobrý čáry, ale. Hezký centr, hezký. Hezký Dominiko, hezký doma. Já, ty vole, ty říká na hovnu, ty vole. Bude zahraný, kluci. Hej, tam musíš jí odtyče. Pál, penalta! To je v obráceně! No víš, v obráceně! Koukáme se na jiný fotbaly spolu asi tady, čevič. Tam dej už, ty vole. Ruky nyní stojíte! Dobře to, pojď, stavej, to nejde. Hezky nic to udělat musí. Jde mu to tam, ale to je škoda. Ještě hodně. To je znát gorila, ty vole. Normálně ho překlepil. Ne, on to tady kopnul. Já doufám. To je ono, fantasticky. Víš co tam? Jo, ještě! To je někde kantýna nějaká. Tam! Another encore, gotta get a move in.
Pojď rád, pojď rád! Vy ustoupíte! Zakoči to! Dobře, Vrica. Chlapi, tam musíme získat tu žele! Zápas s třetím týmem tabulky Duklou, že jo, první poločas jsme na soupeře stačili, docela jsme hráli dobře, i když jsme stále dotahovali, tak nakonec jsme ten první poločas vyhráli 3-2, ovšem dneska nám vůbec nevyšla druhá část hry, nevyjívali jsme se vůbec, propadali jsme středu ještě rychlost a tak dále, prostě druhý poločas naší stránky byl špatný, pak jsme dostali během asi 2 minuty 2 góly a bylo po zápasu rozhodnuto, takže prostě hráli jsme proti kvalitě dneska. Dupla na vstoupila v té nejsilnější sestavě, takže budou další zápasy a další body. To je vše.